to jste zkusili se dalo vítěz zadarmo. Jak to? Tam je... Ty když tam jdeš dovnitř, tak musíš přes ten turniket nebo něco. No, no. Ale naspátek už vycházíš přes to infocentrum, nebo co to je, přes tu prodejnu. Hmm. Ale dovnitř můžeš jít i zvenkova, ne? Když si jako něco koupit. Ale ty dveře nejdou otevřít zevnitř. Vole. Tak, to byl. Jo. Půjde, půjdu. Dobrý. A tak to nevybral jenom chuják. Prašil do okna, jenom jakože to. Jsi to dostaneš tě. No, ne. Jsem viděla ten nálet, ne? A vůbec jsem se ho nevšimla, jich ráno. Ty ve, ty tak přitoleš ty ptáky. Byl černý, takový pěkný. No, když někdo půjde, jako už bude končit tu stezku, půjde dovnitř a ty budeš čekat za dveřma, tak tam můžeš projít, ne? Jo, tak to je hustý. Je takhle... V té prodejně mají dveře. A půjdeš jako druhou stranu a nic se nestane, viď? No, když tě pak nikdo nechytí, protože to je vlastně jakoby... Jo, jo.